Zdravím vás u svého dalšího videa. Závitník. Když ho potřebuju, tak prostě jdu a koupím si ho. Nebo ne? Kdysi dávno jsem závitník rozlišoval jen podle pradávných na 3 vrzy a nových na 1 vrz. Jenže je tam toho o mnoho víc, konkrétně ještě další 3 parametry, o kterých má málo kdo povědomí. Zůstaneme ve standardním metrickém světě, nebudeme teda řešit různý atypický stoupání ani Whitworthovy závity. Prostě jenom běžný metrický. Strojní versus ruční. Závitníky pro ruční závitování jsou na 3 kusy. S 1 pruhem, pak se 2 pruhy a finální bez pruhu. Ruční závitování vratidlem doporučuji jedině od řekněme M10 pouze u tlustých nebo tvrdých materiálů nebo u M12 a větších u všech materiálů. Jindy nemá ruční závitování vesměs smysl a jenom se s tím zbytečně dlouho patláte. Zbytek si prostě strčíte do vrtačky. Pozor však na jednu zradu. Pokud máte makitu s plastovým sklíčidlem, budete i M8 často dělat ručně. Já dokonce jednou musel i M6 dělat ručně. To samé platí pro ostatní vrtačky se špatnými sklíčidly. Naštěstí mám v práci jak drahou makitu, tak 2x levnějšího Parkside, tenhle ten konkrétně je teda můj domácí. A Parkside používám tam, kde potřebuju kvalitní sklíčidlo a výkonnější motor. U vrtačky doporučuji pravý opak, než to, co vám budou radit. Často se setkáte s tím, že vám někdo poradí do sklíčidla nalejt volej. To ovšem platí pouze pro utahovací matici a pokud ho máte, tak i ten volně rotující kroužek. Ale čelisti sklíčidla musí být čistý a odmaštěný, jinak se to i v kvalitním stroji bude protáčet jako v makitě. Já to dělám tak, že si otevřu sklíčidlo, na 8 vrták si dám hadr namočený do izopropanolu, trochu utáhnu sklíčidlo a potom čistím jeho čelisti. Jak dělám skoro furt z kovy, hlavně potom se železem, tak věřte, že toho binčuse a té mastnoty je tam fakt požehnaně. Moment, závitníky se dělají i s 6-hranou stopkou, řekli byste si, že to je výborný pro vrtačky, že? Ani ne, maximálně tak pro ty makity. Fakt, že se vám závitník při průšvihu protočí ve sklíčidle, mu často zachrání život a vám problémy. Jinak by se vám v díře mohl zlomit a to je potom nehezký, kor to řešit. Rozhodně si neomezujte moment na spojice vrtačky. Když se vám začne procvakávat, tak se musíte zastavit, nastavit větší moment. A v téhle chvíli často závitník zlomíte, protože s tím kvedláte s tou vrtačkou a ona je těžká a závitník je malej a tenkej. Pokud začne závitník jít víc stěžka, tak to znamená, že je díra plná špon. Takže vycouvete, vyčistíte a jedete dál. Žádný, že to přervete, to by vám závitník prdnul. Náběh. Když se na závitník díváte z boku, tak si všimněte, že hodně prvních závitů je jenom částečných. Od počtu těchto částečných závitů, než přijdou celý, se odvíjí rychlost náběhu. Závitník s pomalým a dlouhým náběhem bude výborná volba v 80% případů. Nepotřebuje tak velký kroutící moment a například do M5, což je teď na to, co mám v ruce, se s ním nechá dělat v pohodě na 15 otáček. Jenže co když dělám slepou díru, kdy potřebuju, aby maximum té díry bylo prozávitovaný? Nebo co když za plechem, který závituju, mám nějakou překážku a já si nemůžu dovolit svůj závitník moc vystrčit? Tady přichází na řadu závitník s rychlým a krátkým náběhem. Je to sice s ním o chloupek náročnější, ale o to míň místa potřebuje navíc. Málo řešená, avšak dost užitečná věc je schopnost závitníku směřovat špony. To poznáme podle drážky na špony. Nejklasičtější je tenhle s přímou drážkou. Ty špony lítají nahoru i dolů, to si ještě ukážeme. Ale takovej závitník je jednoduchý na výrobu i na čištění. Pokud chci mít minimum práce s čištěním povrchu, ale je mi jedno, že mi toho na boty napadá kilo, tak můžu zvolit tenhle profil drážky. Tenhle ten závitník tlačí špony víc dolů než nahoru. Jak si můžeme všimnout, zde má úkos. A třetí možnost je přesně opačná. Spirálový závitník, ten tahá ty špony k vám. Tyhle ty závitníky se trochu dost blbě čistěj, ale když děláte závit do díry, tak aspoň nemusíte při řezání závitu přerušovat, abyste vyklepali bordel. Prostě jen závitujete až do konce. Všimněte si, že tenhle ten, který má dělat slepou díru, má jenom pár, asi 3 náběžný. A tenhle ten, který má jít skrz, tak má těch náběžných víc. Samozřejmě tohle je takový
použitelný komfortní minimum. Já mám radši víc náběžných. Předvrtání. Kolikátku vrták na předvrtání? Na polovině šupler, co znám, je tam to tahák ze zadu. Já to znám z hlavy, protože s tím dělám furt. M3 chce 2,5. M4 chce 3,2 nebo 3,3. M5 chce 4 nebo 4,2. M6 chce 5. M8 chce 6,5 nebo 6,8. M10 chce 8,5 a M12 chce 10 nebo 10,2. Když použijete ten menší vrták, závit bude většinou lepší. Když použijete ten větší vrták, tak musíte držet vrtačku rovně, jinak uděláte o hodně větší díru, než jak je velký vrták a závit bude o to slabší. Musím závitník mazat? Na 1, 2, 3 díry to potřeba není, pokud je to malý průměr. Když ale dělám závit do tlustšího materiálu, nebo tvrdšího, nebo jich dělám hodně, anebo je to hodně velký závit, musím ho mazat. Můžete použít řezný olej, emulzi, ale i obyčejný kuchyňský olej. Já dokonce v nouzi jsem mazal VDčkem, mazal jsem naftou, mazal jsem dokonce i indulonou. Pořád je to lepší než nic. Jediný rozdíl je při závitování do mědi a do hliníku. Ty materiály tečou a lepěj a musí se chladit lihem. Když budete závitník mazat, tak ho sice budete muset každou chvíli čistit, ale vydrží vám o to díl a neutavíte ho při větším záběru. Viděl jsem závitník, co šel do nerezu bez voleje, rozpálil se do ruda a roztekl se. Pozor, pokud mažete, olej se vám často dostane do sklíčidla. Já ho čistím asi každý měsíc a často v něm kromě masnoty se nahromadí i binčus. Závitník na sebe nalepí hodně špon. Když ho nemažete, budete je muset odsekávat. Já si jednou na montáž zapomněl vzít olej a měl jsem dělat 192 závitů. Závitník se mi hodně rychle zalepil, tak jsem vzal druhej, vypustil trochu nafty z motoru diesel agregátu a mazal jsem svůj závitník naftou. Šel z toho takovej docela zajímavě smrdící šedej kouř. Lepší než nic ale. Navíc namazaný závitník se snadno čistí. Já ho čistím tak, že ho oškrabu drátěným kartáčkem. Čistý závitník nejenže vám nezaneřádí všechno kolem, ale nebude se ani zasekávat. Tak, řekněme, že chci udělat 5 závit. Mám tady závitník, který je přímej, který hází špony nahoru i dolů. Pak tu mám ten spirálový závitník, co hází špony hlavně nahoru. A pak tu mám tenhle ten s úkosem, co hází špony hlavně dolů. Na předvrtání jsem si vzal 4,2, šla by i 4. Teďka, jelikož závitníky chtějí trošku větší moment, tak vám to ukážu. Dneska vrtačky mají běžně spindle lock, neboli aretaci vřetene, to znamená, že vy tam dáte nástroj a pak to utáhnete rukou. Tohle to má ale hlavně nevýhodu, protože tím namáháte tu aretaci vřetene. Jo? Takže pro hodně bezuhlíkový stroje, ale i pro ty s komutátorovým motorem, bych v případě větších utahovacích momentů doporučoval používat motor. To znamená, ještě jednou, tam se ten závitník. Au, teďka uzamknu sklíčidlo. Uzamčeno a můžu vrtat nebo závitovat. Pozor, to uzamykání sklíčidla má jenom některé stroje, některé novější stroje. A za druhý, když používáte spojku, tak to uzamčené sklíčidlo se vám často povolí při té spojce. Takže když třeba šroubujete se spojkou, tak vám ten bit častěji vypadne právě když ho uzamknete, než když ho neuzamknete. Ale pro vrtání a závitování ho vždycky uzamykejte. U starých strojů jste mohli vidět, například tady mám starýho DeWalta, 12V, pořídil jsem mu repasovat baterku na litium, takže jede. A tady vlastně máme dělený sklíčidlo a vy jste měli to utahovat takhle. Jo, samozřejmě, že jakoby každý na to kašlal, takže prostě dali nástroj, začali utahovat motorem. A bylo to hotový, jo. Tady to je samozřejmě starý sklíčidlo, čili ani nemá spindle lock neboli tu aretaci vřetene. Takže se to prostě může volně protáčet. Jo. Ale my budeme vrtat na dnešním stroji. Takže udělám si tady 3 díry pro každý závitník. 1. Ukážeme si, kam ty špony lítají. Teďka schválně si vezmu nejdřív
Obyčejný přímý závitník. Já je teda teďka schválně nebudu mazat, abychom to viděli trošku víc ty špony, jo. Na jednu díru se to nemusí mazat. Tak vidíme, tady něco nalítalo. No, většina z toho napadala dolů. Tohle to je nějaká dvojka plech. Teďka spirálovej, který hází všechno nahoru. Tak vidíme, ten toho při tom závitování trochu víc vyházel. A teďka tenhle ten z kosiny, který hází spíš dolů. Jak vidíme, z toho nic nevylítlo nahoru. Všechno padalo dolů a to díky tomuhle tomu úkosu. Já osobně, když jich dělám víc, s jedním závitníkem dělám víc závitů, tak co 3 nebo 4 díly je vždycky namažu do oleje. Vždycky to dělám tak, že prostě ho nechám v tom stroji, jenom ho takhle v tom trochu vykoupu, jo, a on se i jako očistí, on i pustí ten binčus do toho oleje starého, ten potom stejně se časem vyhodí, jo. Ale prostě tím ho i trochu očistíte, namažete, on vám potom vydrží o mnoho díl. Když to nebudete dělat, tak ho časem spálíte. A nebo se vám přivaří to železo k tomu závitníku a pak ten závitník stejně musíte vyhodit. Takže závěrem, zjistili jste, jaký jsou druhy závitníků, že jejich dělení se nedělí pouze na 3 a 1, ale i podle částečných závitů a podle profilu drážky, který vám umožňuje házet špony tam nebo tam. Dozvěděli jste se, že na šuplerách máte často taháky a já jsem vám i řekl, jaký to jsou vrtáky, a vy se to můžete třeba někam napsat, pokud to nevíte. Takže moje video je u konce a těším se na vás u nějakého dalšího videa. Zatím nashledanou.